Brzy ráno jsme vstali a odjeli se podívat na Antilopí kaňon. Koupili jsme si vstupenky a protože před námi byla již spousta návštěvníků, jeli jsme zatím na nedalekou přehradu Glen Dam na řece Colorado a ohromné jezero Lake Powell. V určenou hodinu jsme se vrátili a přes rozlehlé písečné duny nás indiáni na džípech odvezli do nenápadného, ale krásného Antilopího kaňonu. Průvodkyní nám dělala mladá indiánka, se kterou jsme se česky jen těžko domlouvali. Pictures of the sky, it does wash out your pictures a bit, okay? So you want to try avoid getting the sky and take pictures of that flash, okay? Now if you're having trouble with, your pictures coming out dark, let me know and I'd be glad to help you guys, okay? Now, like I said, this is what we call the first cathedral. As soon as you get up to my point, you guys can go ahead and turn around. You guys can see this holy rock right about there. That's what we call the weeping eye, okay? Now the back of that area fills up with water and then drizzles down right here and causes that discoloration. We have snows about there and this mountain just below them. So this whole area is face. So that's what we call the weeping eye. Okay? Now a little darker, but then it's gonna start brightening up in the back. Okay? Now how many of you guys have been to Monument Valley? Anybody? Monument Valley? You guys know what it looks like though? Okay, so we're gonna go ahead and go right in here. We're gonna take a picture of what we call the Monument Valley. A tady jsme vyšli ven na sluneční světlo, rozhlédli jsme se po krajině a opět jsme se vrátili nenápadným otvorem do kaňonu, kterým jsme zase prošli až na začátek, aby nás indiáni mohli zavést džípem k našemu autu. Než jsme nastoupili do auta, šli jsme se ještě podívat na vyhlídku, ze které byla vidět přehradní hráz a krásný ocelový silniční most. Hodinka a půl, zastavíme a můžeme najít nějaký to jídlo, zkusíme.
tady všude za kopcem, ačkoliv to není vidět, se rozkládá jezero od přehrady Lake Powell a rekreační střediska, která jsou na jeho břehu. Tady jsme ve státě Utah, ve městě Kanab, koupíme si džíny, suvenýry, zastavíme se v restauraci na oběd, odpočineme si a budeme pokračovat dál v cestě do národního parku Bryce Canyon. Málo ještě jednu, kdyby náhodou jste si nestačili vyfotit. Nestačili. Tak na cestě zpátky, tady můžu, jestli nebude tma, ale můžu zastavit tady jak ty autobusy. Je to uměle udělané. Došly mě baterky, jsem v háji. To musí být. Stačí malý proud. Bylo krásné počasí a stále jsme se měli na co dívat. Takže jsme absolvovali hezkou
ale náročnou, asi 10kilometrovou procházku, během které jsme se opakovaně vraceli na dno kaňonu. Když jsme si nakonec odpočinuli, odvezl nás Michal na nocleh. Čtyři bys asi neměl. Jo? Ráno jsme vstali a odjeli jsme navštívit Národní park Zion. Před vstupem do tohoto skalního útvaru jsme museli zaparkovat a jet místním autobusem, poněvadž parkem vede pouze jedna úzká silnice. A tam, kde už by autobus neprojel, jen pěší stezka. Souběžně s ní teče zelená řeka. Při pohledu na okolní vysoké skály jsme se cítili úplně ztraceni. Je to město, do kterého každý rok přijede víc lidí než do Meky. Je to totiž vůbec nejnavštěvovanější město na světě. Není to New York, Londýn, Paříž ani Řím. Je to Las Vegas. Město, kterému se přezdívá město hříchu a kde uvidíte a zažijete úplně všechno, od okamžitých svateb a rozvodů přes ty nejlepší show na světě, až po nekonečné možnosti roztočit své jmění v místních kasínech. A to všechno odstartoval poměrně nenápadný den. 19. březen roku 1931. Ten den byly totiž v Nevadě povoleny hazardní hry. Na začátku století bylo Las Vegas úplná díra, navíc uprostřed pouště. Stovky kilometrů kolem nic, jen kamení a skály. Vše se změnilo s rozhodnutím vybudovat na řece Colorado tehdy největší přehradu světa Hoover Dam. Kolosální stavba, které se přezdívalo 8. div světa, přivedla do Nevady 10 000 dělníků, kteří se daleko od rodin potřebovali nějak zabavit. A tady byla šance pro 40 minut vzdálené Las Vegas. Nevada měla už předtím nálepku státu, který se dost prudérní Americe vymykal. Byly tu třeba povoleny rozvody, kvetla tu prostituce i hazard
I gangstři distribuující alkohol si tady přišli na své. Americká vláda sice chtěla mít dělníky z přehrady pod kontrolou a tak jim postavila z brusu nové město Boulder City, kde platili federální zákony a tudíž přísný zákaz všeho výše vyjmenovaného, ale bylo to marné. Dělníci o zábavu stáli a všelijaké místní podnikatelské kruhy jim ji chtěli dopřát. A tak 19. března 1931 k velké nelibosti zbytku USA Nevada uzákonila hazardní hry. A tak to začalo. První kasína v jediné vydlážděné ulici ve městě Fremont Street původně připomínají spíš lepší salúny divokého západu, ale to se má brzy změnit. Voda i elektřina z dokončené přehrady mění tvář města a z Vegas se stává neonové epicentrum neřesti. Houfně se sem sjíždějí zvědavci ze západního pobřeží a američtí mafiáni, kteří vydělávají na zločinu všude po USA, tady ucítí šanci své peníze legálně vyprat. Začíná mafiánská éra Las Vegas. Průkopníkem je gangster Bugsy Siegel. Ten jako první pojímá poměrně převratnou myšlenku, že mafie by mohla sama vlastnit a provozovat místní podniky. Proto v roce 1941 zakládá zatím největší hotel s kasínem El Rancho se 100 pokoji a o pár let později první lasvegaský resort moderního typu, Flamingo. Ten stojí $6 milionů, což Bugsyho společníkům přijde příliš a tak ho nechají zastřelit. Ale to nic nezmění na faktu, že tohle bude cesta, kterou se bude Las Vegas ubírat. Vše je tady postavené na poměrně jednoduché myšlence. Na to, abychom z hostů v kasínu vytáhli co nejvíc peněz, rezorty je musí umět hýčkat. Proto se nešetří luxusem. Samozřejmostí jsou špičkové restaurace a doprovodný program. Přeplácejí se hvězdy z Hollywoodu. Vystupuje tady hudební smetánka v čele s Elvisem Presleym či Frankem Sinatrou a není bez zajímavosti, že v roce 1967 tady bude na 7měsíčním angažmá i náš Karel Gott. Možná by to ale nešlo tak skvěle nebýt naprosto absurdní okolnosti. Americká armáda rozhodne, že v Nevadské poušti pouhých 105 kilometrů od Las Vegas bude testovat atomové bomby. Atomové hřiby jsou dokonale vidět i z Las Vegas a jejich organizované sledování začne fungovat jako další turistická atrakce. Že by to mohlo být nebezpečné, nikdo zatím neřeší. A tak během 10 let se na sledování 110 výbuchů sjede snad celá Amerika a ve Vegas se jim rádi přizpůsobí. Nabízejí se takzvané atomové koktejly, volí se Miss atomová bomba a tak dále. Las Vegas už je prostě celostátní pojem a mafiánští majitelé kasírují obrovské zisky. Tak to ale nemůže jít do nekonečna. Bratr prezidenta Kennedyho Robert rozjede v 60. letech tažení proti organizovanému zločinu a Las Vegas se začne potýkat s velkou negativní publicitou. Hanlivé novinové články srazí návštěvnost města a kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby do osudu Vegas nezasáhla další dost nepravděpodobná událost. 1. aprílového dne roku 1966 sem totiž přijede ve svém soukromém vlaku zřejmě nejbohatší Američan, Howard Hughes. Hughes je jeden z pionýrů Hollywoodu, pionýrů letecké přepravy a ropný magnát, jehož příběh můžete znát třeba z filmu Martina Scorseseho Letec. Teď už je mu přes 60, trpí mnoha psychickými poruchami a závislostí na lécích a ve Vegas se ubytuje v největším hotelu Desert Inn, kde okupuje celá 2 nejvyšší patra. Problém ale je, že 14 dní nevytáhne paty z pokoje. Mafiánský šéf hotelu ho vyzve, že když neutrácí v místním kasínu, ať se přestěhuje jinam. Hughes odmítne a celý hotel rovnou koupí. A pak pokračuje. Koupí hotel naproti, protože jeho neonový poutač v podobě dámské lodičky mu svítí do okna ložnice. A pak kupuje dál a dál, až skoupí takřka půlku Las Vegas. V novinách se rázem přestane psát o mafiánských majitelích, všude se začne skloňovat respektované Hughesovo jméno. Město se tak pomalu dostane do své současné pomafiánské éry.
Skutečně, Hughesův příklad ukáže, že město hříchu dokáže fungovat i s normálními majiteli a od 70. let rezorty pomalu přebírají velké investiční společnosti či mezinárodní řetězce. Ty začnou přebudovávat už tak nablízkané město na ještě mnohem bombastičtější metropoli. A tak je dnes v Las Vegas k vidění úplně všechno. Z 20 největších hotelů světa jich tady stojí 17 a mají podobu Benátek, egyptských pyramid, mrakodrapů New Yorku nebo Césarova paláce. Každý rok sem přijede 40 milionů návštěvníků. Každý z nich tu v průměru stráví 4 dny a v kasínu utratí $560. Ti náročnější mohou navštívit skvělé koncerty, varietní představení, muzikály nebo zápasy nejlepších boxerů světa. Až se ani nechce věřit, že před 110 lety tady nebylo vůbec nic a před 85 malá zaprášená díra uprostřed pouště. No a teď už jedeme do Las Vegas.